Je mě slyšet, tak já vás zdravím, dobrý den. Já vás vítám všechny v Benešově nad Černou. Bohužel družstva žádné jiné se nám nedostavily, protože covidová doba, ta nám pořád ukazuje svoje zoubky, tak i to znamená tak, že soutěže jsou po celém okrese a různé akce po celém okrese, takže tím pádem jsme sice trošku osiřeli, ale nám to nevadí, protože tu máme opravdu velmi vzácné hosty, kterých si velmi vážíme. A já bych vám je, trošku jsem se tady nechala udělat nápovědu, abych je správně oslovila, a sbor dobrovolných hasičů vítám na 12. ročníku memoriálu Jiřího Sládka. Je to 12. ročník, tak je vidět, že jsme mu zůstali Jirkovi věrni a Jirka nám zase poslal teda až příliš horké počasí, ale slibujou, že sprchne, tak doufám, že malinko, že to nebude tak hrozné. Takže Jirko, děkujeme za počasí. Vždycky nám pršelo a teď máme zase hezky a v loni byl taky pařák. Tedy jenom podotknout, že tento memoriál je také uspořádán ke svěcení naší nové techniky. Máme cisternu, kterou vidíte před sebou, vážení hosté. Je to Tatra 815 a dopravní automobil Ford. Je to teda s dotací. A já vám pak k tomu ještě řeknu nějaké informace. Takže ještě já bych ráda přivítala zde vzácné hosty. Jeden z nejvzácnějších je teda pro nás teď momentálně pan plukovník inženýr Pavel Rožbout, ředitel územního odboru hasičského záchranného sboru v Českém Krumlově. Zapisujeme Františka Talíře, který je náměstek hejtmana Jihočeského kraje. Děkujeme Františku za návštěvu. Lety do Poličky. Příjemné schůzky ve vyjednávání, jak automobil bude vypadat dle technických podmínek. A velmi milá návštěva pro nás všechny je pan Martin Baláš, obchodní ředitel THT Poličky. Já vás zdravím a moc děkuji. Prosím Sdružení sboru dobrovolných hasičů Čech, Moravy a Slezska. Zde vítám pana inženýra Frediho Krenauera, pana starostu okresního sdružení. Jeho první náměstek a naše členka hasičů. Bojtl a on je i hasičem, takže moc krát děkujeme za návštěvu. Vítám Benov, Radek Švarc a Miroslav Ivanič nás navštívili. Děkujeme za návštěvu. Vítáme tady. Samozřejmě velitele jednotky Petra Korcha. Samozřejmě jeho zástupce a členy nebudou vyjmenovávat, protože vy se všichni znáte, takže já vám děkuji, že jste přišli, takže jim taky se zaslouží si potles. A protože máme Zuzku Takáčovou, přítelkyni Jirky a jeho maminku a syna, takže za mnou, takže děkuji, že jste přišli, který se zasloužil o tyto naše auta. Byl pan plukovník inženýr Lubomír Boreš, který nastoupil dovolenou, jak jsem byla informovaná, takže velký potles, protože velká zásluha za auta, velká pomoc. Včera blbě šlápnul a je po operaci achilovky, je pan senátor Jirza, který se na vás velmi, velmi těšil a opravdu se snažil nám pomoct taky s tím, aby jsme dostali ty dotace, takže velký poděkování a je to náš velký mecenáš, takže to je vlastně náš domácí. To je domácí České republiky, taká dobře. A kdo mě mrzí, kdo nepřijel, kdo to se mnou administroval a papíroval, to byl pan Petr Heidinger, Petě ho zná, ten s ním domluval technické podmínky, velmi šikovný pán, takže pane Heidingerovi do Budějovic taky velký potlesk. A jenom v kostce, abyste věděli, než přistoupíme k svěcení aut, tak o dotaci na dopravní automobil jsme žádali několik let, neúspěšně. Pak jsme v roce 2019 dovolili požádat o dotaci na dopravní automobil a na cisternu. Takže se nám vydařilo a my jsme v ten rok dostali příslib, že budeme mít teda dotaci na obě dvě auta. Nebyly to dotace, jenom jedna dotace, bylo to dotace z Jihočeského kraje a z ministerstva vnitra. Jenom abyste měli přehled, že se nám ty dotace vyplatily, tak kluci už ví, tady naše jednotka, že my jsme se snažili to naše staré autíčko pořád opatrovat, 815, ale
už tak nějak dosluhovala a o novém autě jsme si měli nechat zdát, říkal Pavel Rožbout. Sněte? My jsme sněli, Pavle. Že jo, pamatujete si, když nám to řekl, sněte. Chtěli udělat rozpočet, kdyby jsme chtěli udělat repas. To je teda jenom té zadní části té Tatry, takže nikdo neví, jak dlouho by ještě vydržel motor. A repas vycházel kolem 3 milionů korun, což je strašná darda, když nevíte, jestli to auto vydrží. Pak jsme se poohlíželi po nějakém starším autě, aby bylo funkční, a protože naše jednotka má hodně zásahů a je hodně aktivní, že pane Rožbou, takže to bylo taky jako docela velká částka, takže nakonec jsme se odhodlali, že se zkusíme snít a požádat o dotaci, tak jenom abyste měli přehled. Takže celkové náklady na nákup cisterny automobilové Tatra 815, která zde stojí před váma, bylo 6 774 790 korun z DPH. Dotace od ministerstva vnitra České republiky byla 2,5 milionu. Dotace jeho českého kraje 1,5 milionu, takže celkové náklady obce byly 2 774 790. Tak je jasné, že ten repas by byl dražší a myslím si, že naše 422 korun z DPH. Dotace ministerstva vnitra byla 450 tisíc, dotace jeho českého kraje 300 tisíc, takže celkové náklady obce 409 422 korun. Takže i zde vidíte, že když si chcete koupit dopravní automobil, i starší, tak kolem těch 400 tisíc za něj dáte, takže nám se to opět vyplatilo, takže... Já bych teda teď poprosila Pátera, já mu budu dělat takovou ministrantku trošku, já mu budu pomáhat předávat mikrofon a aby jsme, já mám to ještě takhle podržím. Takže družstvo, družstvo, pozor! I Syna, i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, ať je s vámi se všemi. Jsem vyvolil vás a určil jsem vás k tomu, abyste šli a přinášeli užitek, a váš užitek, aby byl trvalý i země, a budeme společně odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Pane, našeho auta a na všechny, kdo budou užívat těchto nástrojů ve službě bližní. Vám řekná, amen. Ať vám udělí sílu a odvahu, jednotu a dobrou vůli sloužit bratřím a sestrám. Amen. Ať vás posiluje ve všech vašich dobrých snahách, ať vám žehná. Požehnej vás na příjmovu Paní Marie, všemohoucí milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Krásné vysvěcení aut a doufám, že Pán opravdu nám bude žehnat neustále při vaší službě, dobrovolné službě, kterou vykonáváte ve svým vlastně volným čase. Tak to je si třeba i uvědomit. Volička vás tady všechny pozdravil při této příležitosti slavnostního předání vozidel. Tak my děkujeme, moc si toho vážíme, krásná památka. Kluci si dají určitě do hasičárny, protože tam určitě patří a moc krát děkujeme. Opravdu spolupráce skvělá i s panem Marečkem, že pozdravím. Děkuju. Já moc děkuju, vážená paní starostko a vážení hosté. A moc děkuji za pozvání na to, že můžu být svědkem, že se splnil ten sen. A ten sen se splnil dvakrát, já tady vidím 2 auta, z čeho jsem velmi překvapen a velmi mile překvapen. Akor Benešováky, který já mám strašně rád, je tak, tu mám dost dobrý kamarády s Růženkou, dobrá spolupráce i na okrese. A proto říkám, co vám víc popřát. Všechno tady bylo řečeno, já jenom, aby technika sloužila, abyste těch horších zásahů měli co nejmíň a byli jste mistry svého odboru kolem té techniky. Nic jiného nemůžu a jak se říká, vše už bylo řečeno. Slovo zase panu starostovi ohledně této soutěže, tak jsem si nakonec nechala, abyste teda velký potlesk dali zastupitelstvu obce.
protože samozřejmě ta úplně nejnej podpora je od zastupitelstva, kteří schvalovali a řekli ano, budeme mít nová auta, takže jim moc děkujeme, zablskejte. Máme tady nějaké ocenění, takže bych rád, až to najdem. Takže je to za leta, za věrnost. Leopold Opelka, Robert Daniel. Tak soutěží, jelikož je soutěží na okrese zrovna dneska až moc, tak se nám nedostavili žádný soupeři, takže budeme... Naše generace bude vědět, co to je za skvělku. A bylo nám vědnosti. Můžete to tady vědět? A máme pana Tomek!